pičoviny jako tady to nemůžou být, mano. Co jako tady seš dělali na čího, pičoviny, mano. Tak ještě čtvrtý, jo. Lidi, mimochodem. Jedeme živě, jo. Jedem. Zapište tam tu redukci, vole. Já ho vidím, jak vyjede a hned skapuje, vole. Jo, no, všechno, to ale už ho skapuje. Konec. Hej, bychom měli někoma vlítnout, vole, a piča rozsykat je, vole. Ne, tady se piča rozdělovat, vole. Ser, na to mám ještě 5 minut. Teď už máme hodně málo HPček, vole, abychom to udělali. To 3 kila, no.